Silvo, jsi to ty? Silvo, co jsi to udělala? Silvo, vydeš! Silvo, vydeš! Karlická hořická nemocnice, ty pomůže! Děje se něco? Mám tady zlomenou Silvu. Okamžitě nasál. Děkuji. Je mi to úplně jedno, nečumte na mne, ale operaci povedu já. Zatím píchněte Silvě 50 ml lidokokainu a Adolfinovi taky hned! Sestřivý jste štíka, vy mě jdete umýt a připravit na operaci. Ostatní tancová Silva to má ráda. Tak jdeme, pojďte. Ty štíko, potkej ještě druhou. Ty štíko, dobrý. Tak, Adolfine, ještě čepičku. A ještě něco na hubičku. Chceš do mě hubičku? Radši ne. Ty vole, ty jsi nasazovala něco poprvé, ne? Tady jde o život Silvy! Pani doktorko, jak je Silva na tom? Bude celoživotně postižitelná? Ano, máme tady frakturu páteře. A vám to připadá jako vtipný? Je to úplně jedno! Takže vy půjdete teďka Silvu uspat. Vy se se mnou po operaci vyspat a vy se jděte vysrat. Hned! Antvaj! Takže si otevřeme tu parivu. Sestří skalpel! Doktorko, fiknete tu rybu. Švorky! Analýza! Tak musí tam zaseknutá. Musíme ji vyndat. Uděláme hardry, chup, chvat, zvednete tu parivu! Adolfine, ztracíme ji, asi nám lekne. Báf, podejte mi defibrilátor. Odstup, satane. Silvo, jsi v pohodě? Ano, jsem, Adolfine, děkuji za záchranu. Perfektní, radujte se všichni, dělejte. Karmická hornická nemocnice ji zachránila, hurá! Pani doktorko, tohle jsou sestřičky a doktoři z Karvinské hornické nemocnice. Korona krize pomalu končí a nemocnice je zpátky v plném proudu, připravená zachraňovat jak životy delfínů, tak životy lidí. Moc vám děkuju, není mi to jedno.